Hlavně, že ti bylo blbě od žaludku, že? Teď mu ještě víc. Jako jsme se o tom nebavili dneska. Mm-hmm. Děkuji ti za všechno. Já ti taky děkuju. Jako zvládněte to tady za ségrou. Buď taková, ale furt. Ježišmarja. Jsem rád, že jsi přišla, že jsem tě mohl poznat. Tak. Bude to dobrý všechno. Mm. Jo? Ale ať se neroztahuje hlavně. No, skopnu z té postele možná tak. Já se fakt omlouvám. Nikdy bych neřekla, že tady budu brečet. Ne. Ne. A je to tady. Jo. Já jsem tě rozbrečel. Tomu bych nevěřil ani já, že tě rozbrečel. Ne, taky ne. Asi prostě to tak má být a já to tak beru. Takže tak. Díky. Já taky děkuji. Popravdě jsem si myslel, že to nebude až takhle silný, ale to, co mi to tady dokázalo vyvolat za pocity, jsou neskutečný.